Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 7, 16, 71, 33, 31, 2, 66, 48, 9, 59, 50, 13, 68, 36, 1, 55, 74, 34, 75 a číslo 29. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 1, 9, 4, 3 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.